Ahoj, moje jméno je Štěpán Janouš a rád bych vám řekl pár slov k připravovaném Makerspace na Fakultě elektrotechnické. Naším cílem bylo vybudovat prostředí, kde student bude mít možnost začít svůj projekt a zároveň ho zde i dokončit. Nyní se nacházíme v mechanické dílně. Tady najdou studenti veškeré potřebné vybavení k tomu, aby realizovali mechanickou část svého projektu. A protože jsme velká, tak máme i elektrodílnu, kde naleznete vybavení pro elektrickou část vašeho projektu. Takže teď jsme v elektročásti našeho Makerspaceu. Zde naleznete nejrůznější vybavení, abyste byli schopni dokončit svůj projekt i z hlediska elektro. Makerspace není jenom o vybavení, je to také o komunitě lidí se stejným zájmem, ať už z řad studentů nebo zaměstnanců, abyste byli schopni si vzájemně poradit. Těšíme se na vaše projekty.